Na tiskové konferenci uvedl starosta Ústí nad Orlicí Petr Hájek, že v souvislosti s přípravou nového územního plánu hovořil s vlastníkem pozemku a nemovitostí v místě současného autobusového nádraží. Jednání bylo motivováno snahou diskutovat o případných změnách. V tuto chvíli město připravuje dvě úvodní studie, které jednak budou naznačovat možnosti, jak by se současné autobusové nádraží mohlo minimalizovat. Výhledově je ve hře také druhá varianta. Přemístit autobusové nádraží do prostoru před nádraží vlakového. Neznamená to samozřejmě, že bychom přestali obsluhovat centrum města. Vlastník ploch by se záměru města nebránil. My tento nápad vítáme, protože přišel zrovna v období, kdy jsme chtěli provést rekonstrukci autobusového nádraží. A v podstatě je nám jedno, na které místo budou autobusy zajíždět. Názory cestujících na tuto problematiku se různí. Někteří by nádraží přestěhovali, jiní jsou proti. Tady je to při ruce, přeci jenom když ten nákup člověk udělá, tak je to při ruce a je to daleko opravdu. Takhle je to poblíž náměstí a když si zajdeme na nákup, tak to máme blízko na autobus, na dráhu je to moc daleko. Bylo by lepší, kdybych nemusela přecházet přes celé město. V nejbližší době se však pro veřejnost nic nezmění. Je to ve své podstatě běh na delší trať. Nevíme, jaké finanční možnosti by znamenalo přemístit autobusové nádraží. Nevíme v tuto chvíli, jaké dotační zdroje využít, takže jsme na samém začátku. Na závěr je nutné zdůraznit, že i kdyby k přesunu autobusového nádraží došlo, centrum města by zůstalo obslouženo. Například i prostřednictvím městské hromadné dopravy, jejíž provoz v současné době radnice připravuje. František Kusí, OIKTV. Renci uvedl starosta Ústí nad Orlicí Petr Hájek, že v souvislosti s přípravou nového územního plánu hovořil s vlastníkem pozemku a nemovitostí v místě současného autobusového nádraží. Jednání bylo motivováno snahou diskutovat o případných změnách. V tuto chvíli město připravuje dvě úvodní studie, které jednak budou naznačovat možnosti, jak by se současné autobusové nádraží mohlo minimalizovat. Výhledově je ve hře také druhá varianta. Přemístit autobusové nádraží do prostoru před nádraží vlakového. Neznamená to samozřejmě, že bychom přestali obsluhovat centrum města. Vlastník ploch by se záměru města nebránil. My tento nápad vítáme, protože přišel zrovna v období, kdy jsme chtěli provést rekonstrukci autobusového nádraží. A v podstatě je nám jedno, na které místo budou autobusy zajíždět. Názory cestujících na tuto problematiku se různí. Někteří by nádraží přestěhovali, jiní jsou proti. Tady je to při ruce, přeci jenom když ten nákup člověk udělá, tak je to při ruce a je to daleko opravdu. Takhle je to poblíž náměstí a když si zajdeme na nákup, tak to máme blízko na autobus, na dráhu je to moc daleko. Bylo by lepší, kdybych nemusela přecházet přes celé město. V nejbližší době se však pro veřejnost nic nezmění. Je to ve své podstatě běh na delší trať. Nevíme, jaké finanční možnosti by znamenalo přemístit autobusové nádraží. Nevíme v tuto chvíli.